první video z 20. ročníku Štítná Open. Tady jdeme se podívat na záběry ze zápasu Bára Fagi, skupina D. Za stavu 1-1. Co tady, Luke, hraje se? A kolik to je? 1-1. Tady vedle je to taky 1-1? Jo, 1-1. Já jsem si dala pivko a tady sleduji soupeře. Jo, co na ně říkáš? Jako bude to těžké. Jako to pití piva nebo ti soupeři? Třetí pivo už bude taky těžké. To můžu potvrdit. A Gořálka, když to podpoří, tak to je úplně. Ne, to dneska vynecháme, to až večer. Jo, to bych doporučoval na večer. Takže Luke Fako 1-1 zatím. A to je Fakovi dlouhé autíky. A co tady vedle, jak to vypadá vedle? Pro Pavla. Takže třetí zápas, Pavel Aleš. 3-1 pro Pavla, skupina C. Jdeme se podívat, Aleš po 10 letech v turnaji opět naskočen. Ale tohle je nevynucené.